Narodil se 1888, zemřel 1965 Passau. Z boku je na tom nápis Czechy Vemelan, přesně jako to mají Vemelany na nádrži. Z druhé strany ten samý nápis. Nahoře nápis, to vám ještě ukážu, abyste viděli. Pomalinku, opatrně. Osobný klip a ke mně. Tak, pěkně proturovat a slyšej, ať si taky můžou natočit. Kdo chce jako ještě hezčí zvuk, tak si pojďte dát mobilkový fotky. Ale říkám, ale už si nezavoláte. Takže nejmladší Vimberlanďák, pojď sem ke mně. Schválně, co ti děda naučil, jo? Bude napovídat, nebo by to řekne všechno sám.